Vikingové byli národem žijící v oblasti dnešní Skandinávie. Norsko, Švédsko, Dánsko a Island jsou známí nejen svými hrdinskými činy a dobyvatelskými výpravami, ale také svou bohatou kulturou a severskou mytologií. Jejich historie sahá do období od 8. až do 11. století, kdy ovládali Severní moře a dosáhli dalekých území od Ameriky na západě po Konstantinopol na východě. Vikingové byli zdatní mořeplavci a válečníci, kteří se vydávali na dlouhé plavby do dalekých zemí. Jejich typickými loděmi byly dlouhé lodě s plachtami, které jim umožňovaly rychlé a efektivní pohyby po moři. Během svých výprav Vikingové dobyli území v Anglii, Skotsku, Irsku, Francii a dokonce i v Konstantinopoli. Jejich společnost byla hierarchická s vládnoucími elitami nazývanými jarly a odbočkami králů. Vikingové byli také známí svou uměleckou řemeslnou dovedností, zejména v tvorbě zdobených mečů, šperků a dlouhých lodí. Vikingové zanechali významný odkaz na evropské dějiny a stali se nedílnou součástí kulturního a historického dědictví Skandinávie. Jejich dobrodružné povahy a fascinující mytologie dodávají jejich dějinám a kultuře neustálý zájem a inspiraci po celém světě, jak v umění, tak i ve filmovém průmyslu. Vikingové měli také bohatou kulturu a víru. Severská mytologie, která se stala základem jejich náboženství, zahrnovala bohy jako Odina, Teheora a Lokiho, stejně jako posvátné příběhy a legendy o stvoření světa a konec světa známý jako Ragnarok. Zde je pár pojmů z vikingské mytologie. Odin byl nejvyšším bohem severské mytologie a často je označován jako Alfatr nebo Otec všech. Měl mnoho různých aspektů, což ho činilo složitou postavou. Byl známý jako moudrý bůh, ale také jako válečník a kouzelník. Měl dva havrany Hugina a Munina, kteří mu přinášeli zprávy ze světa. Teheor byl bohem bouří, blesku a ochránce Asgardu, domova bohů. Jeho nejvýznačnějším artefaktem bylo kladivo jménem Mjolnir, které bylo velmi mocné a pomáhalo mu bojovat s obránci a ochraňovat lidi. Loki byl bohem lsti a zrady. Byl adoptivním bratrem Teheora, ale často se zaplétal do různých intrik a podvodů, což často vedlo k problémům v Asgardu. Valhalla neboli Síň padlých. Vikingové věřili, že pokud zemřou jako hrdinové, budou pozváni do Valhaly, kde budou bojovat s bohy a trávit věčné slavnosti. Ragnarok byla apokalyptická událost v severské mytologii, která představovala konec světa. Během Ragnaroku měly probíhat rozsáhlé bitvy mezi bohy a různými příšerami a nakonec by byl svět zcela zničen, ale také obnoven. Yggdrasil byl světový strom, který spojoval 9 různých světů v severské kosmologii. Byl symbolem spojení mezi různými rovinami existence a světem lidí, bohů a příšer. Fenrir byl obrovský vlk, který byl vězněn, protože představoval hrozbu pro bohy. Během Ragnaroku by byl propuštěn a hrál by důležitou roli v konci světa. Midgard byl svět lidí, který byl obklopen mořem a chráněn hadem jménem Jormungandr, který obepínal svět. Děkujeme vám za sledování tohoto videa. Doufáme, že jste si užili cestu do světa severských bohů, hrdinských legend a vikingské kultury. Pokud máte další otázky nebo zájem o další témata, neváhejte se na nás obrátit pře komentáře a za like a odběr budeme vděční.